neplánuješ někdy v budoucnu, jsi ve vztahu, jak jste se poznali. Název je hormonální antikoncepce a jestli ji bereš. Posmívá se ti někdo, že natáčíš? Chtěla bys někdy natočit podcast? Oh my god. Ahoj, já jsem Naty, pokud jsi tu nový nebo nová, tak určitě dej subscribe. Já jsem se právě dozvěděla, že... Je to úplně crazy. Právě jsem se dozvěděla, že mě tady na YouTube sleduje 30 000 lidí. Já vím, že tyhle dlouhometrážní videa sleduje tak jakoby méně než 10% z vás všech, ale i tak, jakože 30 000 lidí zmáčklo, nebo bylo prostě přesvědčení k tomu, aby zmáčklo ten subscribe button. To je pro mě jako naprosto neskutečný a 12letá já jakoby scream and cry and throwing up. Já vám chci za to extrémně poděkovat, splňujete mi tím jako všechny moje sny a já jsem prostě strašně vděčná, že na mě koukáte a že vás to nějak baví, doufám, a že prostě mě tímhle s tím podporujete. Prostě vám za to extrémně děkuju, nebudu to nějak prodlužovat, protože to sama nemám ráda, když lidi pořád to milou, ale nic, prostě každému z vás posílám pusinku na čelíčko, protože to extrémně zasloužíte. Zároveň na TikToku jsme hitli 20 000 sledujících a na Instagramu jsme úplný chloupek od 15 000. Je vás prostě už strašně moc všude a to je vlastně ten důvod, proč jsem si chtěla sednout a udělat tohle takový sit down, get to know me video, že mi přijde, že prostě, nevím, bych se měla prostě znovu představit trošku, plánuji to udělat i na Instagramu a na TikToku v takové kratší verzi, ale tohle to bude prostě taková full Q&A verze, protože jsem se vás vlastně ptala teďko na Instagramu na nějaký dotazy, co byste se mě chtěli zeptat, ale nebojte, pokud máte další otázky, tak určitě prostě je můžete napsat dolů pod komentář nebo mi napsat soukromou zprávu a já určitě udělám někdy v budoucnu další Q&A video a tam to když tak všechno doproberem. Without further ado, těch otázek je nakonec fakt hodně, bude to na dlouho a budu hodně povídat, takže určitě si k tomu vezměte nějaký snack, nějaký dobrý papání nebo dobrý čajík, I don't know, a dobrou chuť. Já jsem si to rozdělila jakoby na různé kategorie. První je škola a práce. První otázka je, studuješ vysokou, pokud neplánuješ někdy v budoucnu? Já jsem vysokou už dostudovala jsem ji před rokem, ale nestudovala jsem vysokou školu, studovala jsem vyšší odbornou. Konkrétně na Akademii Michal, je to reklamní umělecká... Tak to je fakt funny, že to nevím. Jo, je to vyšší odborná škola reklamní a umělecké tvorby. Já jsem tam studovala obor filmová tvorba a nejvíc jsem se věnovala režii a produkci, a jakoby hlavně produkci. Takhle, já jsem úplně nechtěla jít na výšku, vlastně původně, já jsem jakoby do maturity vlastně totálně netušila, co chci dělat, čím se chci živit, nebo jakoby věděla jsem, že chci dělat sociální sítě, ale na to úplně jako neexistuje, že jo, vysoká škola. Takže jsem prostě to nechávala strašně na poslední chvíli a potom ve čtvrťáku jsem se uvědomila jako OK, honestly, this is the time. Buď to prostě přijdeš o status studenta a budeš muset všechno začít platit, a nebo se rychle někam přihlásíš. A já jsem se rychle přihlásila nejdřív na humanitní studia a dala jsem to dálkově, což bylo to nejhorší rozhodnutí na světě. Já jsem tam šla na 2 přednášky a byla jsem jako tohle úplně dálkově asi nepůjde a nějak mi to prostě vůbec nedávalo smysl. Takhle, já myslím, že to studium je úžasný, ale nedávalo mi to smysl pro mě, protože jakoby tam se probírá filozofie a všechny ty věci a já jsem si řekla, hele, když jakoby tomu budu dávat ten čas a budu prostě chtít dělat ty zkoušky, tak prostě už by stálo za to studovat něco, co mi zkrátka aspoň něco dá v tom, co chci dělat. Takže jsem vlastně někdy v říjnu začala hledat rychle jiné školy, které měly ještě otevřené přihlášky. No a našla jsem právě Michal, který vlastně se zdál jako, nebo ne, jakoby je vlastně úplný perfektní kombo všech těch věcí, které mě zajímají, protože, jak už jsem řekla, je tam reklama, je tam umění, zároveň je tam film, takže jakoby video. My jsme tam měli přednášky o umění, zároveň jakoby o marketingu a reklamě, zároveň tam máte prostě fully jakoby filmovou školu, takže musíte točit studentský filmy a všechny ty věci, takže já jsem se z toho strašně moc vzala podle mě do toho svýho oboru a myslím si, že ta škola je perfektní přesně pro někoho, kdo se chce třeba věnovat filmu nebo videu nebo marketingu a ještě úplně neví, co z toho si chce vybrat. Myslím si, že to je třeba hrozně fajn pro tyhle lidi. Na jakou střední školu jsi chodila a proč jsi rozhodla zrovna pro ní? Já jsem chodila na Zatlanku, miluju tu školu. Je to gymnázium, je to humanitní gymnázium, myslím, je to hodně zaměřený jakoby na jazyky, měli jsme tam fakt super jazyky. Je to na Andělu, na Smíchově, takže perfektní místo v Praze, ta škola sama o sobě je krásná a teďko tam přistavujou vlastně novou budovu, kde bude jídelna a tělocvična, myslím, to my jsme neměli. Já tu školu miluju, mám na ní extrémně dobré vzpomínky. Myslím, že mi to dalo fakt strašně dobrou průpravu do života. Umožnilo mi to i vlastně výměnný pobyt, že jsem prostě jela na 1,5 roku do zahraničí a bylo to úplně v pohodě. A myslím si, že s tou školou máte hezky otevřený dveře na vysoké školy i po tom zaměstnání, protože lidi v Praze ji dost znají. Takže pokud vás čekají přijímačky, určitě se tam běžte podívat. A pak máme 2 otázky, které jsou hodně podobné. Jak se dostala k tomu, co tě teď živí, a potom co tě vedlo k tomu natáčet na sociální
sítě. Tomu, co mě teď živí. Já jakoby teď momentálně vlastně mám hlavní práci, nebo to prostě nevím vlastně, jestli jsem to úplně už jako definovala. Já pracuji pro jednu aplikaci, jmenuje se to Tastetown. Ta moje pozice se jmenuje Influencer Marketing Manažer. A potom vlastně mám ještě úplně takovou mini brigádku a to je to, že jsem tam doučuju. Takhle, já mám teďka 3 studenty, takže toho zase tak moc není. Nevím, mám ráda to mít takhle jakoby pestrý. Potom, co mě vedlo k tomu natáčet na sociální sítě, honestly, jakoby já jsem měla takovýhle sen být jakoby youtuberkou a influencerem jakoby od té doby, co jsem se dozvěděla, co je YouTube a co jsou sociální sítě, takže já jsem prostě od podle mě 6. třídy jsem natáčela videa, akorát jsem je nepoustovala, podle mě už žádný nemám, protože jsem to všechno smazala, protože jsem nechtěla, aby to našla moje sestra a smála se. A pak potom první videa, který jsem poustovala, byly vlogy z našich škol v přírodě. Já jsem se vždycky strašně styděla natáčet jakoby ty videa a poustovat je, protože jsem se vždycky bála, že se mi lidi budou smát za to ve škole, což se potom úplně změnilo, když jsem přijela do Kanady a ty lidi tam byli jako oh my god, ty postuješ na YouTube, to je geniální a měli na to úplně jiný jakoby pohled, než mi přišlo, že mají lidi v Česku, jakože v Česku to byl prostě hrozně vždycky cringe mi přišlo. Takže vlastně v Kanadě tam jsem poprvé jakoby sebrala to sebevědomí fakt nějak začít točit a taky to bylo prostě jednodušší, protože všichni ty lidi, na kterých mi fakt jako záleželo, byli doma, byli v Praze a přišlo mi, že prostě nikdo to nevidí, takže jsem prostě si poustovala, i když tak by všichni mohli vidět, ale prostě nevím, přišlo mi to jiný, takže tam jsem začala vlastně postovat a vydržela mi to až doteď. Na to vlastně navazuje další otázka a to je, posmívá se ti někdo, že natáčíš, nebo předtím, jak jsi točila na YouTube? Já si myslím, že se mi nikdo nikdy nesmál, nebo ne aspoň jakoby, určitě si asi nikdy někdo něco řekl za mými zády, ale nikdy mi to nikdo neřekl do očí, spíš to byly jako moje domněnky, které mě strašně brzdily a strašně toho lituju, protože vlastně bych mohla být mnohem dál, kdybych prostě se nestyděla a točila ty videa v češtině, protože já už takhle vlastně točím 5 let. Ale tím, že jsem to dělala v té angličtině, tak to prostě nevidělo tolik lidí. Mrzí mě to, protože vlastně jenom tím, že jsem se styděla, jsem si takhle jakoby sebrala hrozně moc času a hrozně moc příležitostí, ale chybama se člověk učí and it's okay. Odkud nejčastěji objednáváš oblečení? Máš strašně krásný styl. Děkuju moc. Já ti nevím. Já jakoby strašně moc toho oblečení dostávám a snažím se být co nejméně konzumní, co jde a tím, že fakt jakoby já dělám hrozně moc haulů a většinou prostě v jednom haulu mi přijde prostě 12 kousků oblečení a tím pádem jakoby nemám úplně potřebu tak moc chodit nakupovat a snažím se fakt ty věci co nejvíc unosit. Takže honestly, já fakt nosím ty věci, kterými ty značky pošlou, takže určitě se můžete podívat na můj kanál, pokud vás to zajímá. Já nevím, jakoby, jak je to možné, ale mám zatím fakt strašně dobrý štěstí na ty značky, kterými to oblečení posílají. Teď mám mimochodem třeba na sobě značku OGL, na to jsem dělala video před měsícem, myslím. Pak se samozřejmě taky hodně snažím nakupovat sustainably, na Vinted, na Sellpy a v sekáčích. A když prostě potřebuju nějaký basic nebo něco, tak samozřejmě jdu normálně do obchoďáku, ale nemám to ráda podporovat, takže tak. No a pak tu mám hodně otázek na vztahy a osobní život. První otázka. Jsi ve vztahu, jak jste se poznali? Já jsem ve vztahu už 5 let. To je fakt crazy. No nic, jsme spolu 5 let a poznali jsme se na Tinderu. To byl mě ten nejméně jako romantický příběh a já jsem nejvíc jakoby hopeless romantic, takže já to vždycky nesnáším říkat, ale byl covid, takže jakoby já myslím si, že to je absolutně understandable, protože jako kde jinde jsme se měli poznat. Nikdo nikde nebyl, ale ta story je víc funny, protože vlastně to bylo v období, kdy já jsem se rozešla s svým předešlým přítelem a já jsem prostě hrozně nechtěla vztah a chtěla jsem prostě si užívat život. Řekla jsem si, že prostě můj stávající kluk nebude můj kluk, to prostě bude jenom jakoby převozník. A šla jsem s ním na své první Tinder rande, který bylo zároveň moje poslední Tinder rande a doteď jsme spolu. Takže tak, opravdu velká romantika, I know. Názor na hormonální antikoncepci a jestli ji bereš. Vím, je to osobní, ale procházím si tím teď právě a zajímá mě to. Girl, já tomu naprosto rozumím, já jsem to řešila tak strašně dlouho a takhle, já nejsem doktor a absolutně nechci, abyste si kdokoliv ze mě bral po naučení, protože sama pořád nevím, jak se ohledně toho cítím. Každopádně, já antikoncepci beru ji už skoro tím 5. rokem. Nevím, co vám mám říct, protože vás hrozně nechci ovlivňovat, myslím, že to je strašně individuální a myslím si, že určitě každý by se o tom měl pobavit se svým doktorem. Já vlastně, když jsem s tím začínala, tak mi nejdřív
jiný pan doktor dal prášky, které mi absolutně nesedly. To bylo strašný. Jo, mám fakt jakoby hororovou experience s první antikoncepcí, kdy prostě mě to úplně rozhodilo hormony. Po roce nebo dokonce po 2 jsme to konečně změnili, což teda měnit tu antikoncepci bylo ještě horší, jakože já jsem ten týden, co jsem na to přecházela, nebo ty 2 týdny, byla tak emočně labilní. To bylo tak strašně embarrassing. Já jsem prostě volala s Brekem, že prostě nevím, co se se mnou děje, a on mě uklidňoval po telefonu. Ať se uklidním, že to je normální. Takže mám fakt jakoby hororovou experience, ale potom jakoby od té doby, co beru tu svoji antikoncepci, tak je to ta nejlepší věc na světě a vlastně ji nechci přestat brát, protože už jsem tak strašně spokojená, že se bojím, co nastane, až ji přestanu brát, nebo kdybych to změnila na tělísko nebo tak, takže, ale opět opakuju, neberte to doslova, běžte se poradit s doktorem, já nejsem lékař a rozhodně tohle je prostě jenom moje osobní experience. Další otázka, uděláš někdy girl talk? Yes, prosím, já miluju girl talk videa, ale musím vás poprosit o otázky, protože jakoby vlastně teďko ty otázky, co jste mi napsali, byly hodně taky ty get to know me, což já vím, že jsem psala, ale určitě, jestli máte zájem o girl talk video, tak určitě mi napište nějaký zprávičky nebo otázečky do komentářů, nebo klidně na soukromý chat na Instagram nebo kamkoliv prostě, a já určitě ráda takovýhle videjko udělám. Takže tak, introvert nebo extrovert, já jsem někde mezi, jo, já miluju lidi, ale já bych řekla, že jsem takovej alone timeaholic. Já prostě miluji být sama. Řekla bych, že jsem prostě někde jako mezi, ale spíš k tomu introvertu. Proč tvoje sestra žije v Holandsku? Jinak miluji Play Girl Dinners. Děkuji moc. Moje sestra žije v Holandsku, protože tam studovala vysokou. Konkrétně tam studovala psychologii a minulý rok ji dodělala úspěšně a je magistr a jsem na to nejvíc pyšná. A ona se tam rozhodla zůstat po té škole, což na to už úplně tak pyšná nejsem, protože jsem myslela, že se vrátí a budeme jako zase sisters, ale to nevadí. Jo, prostě každá žije jinak život a navíc je super, že za ní můžu jezdit na výlety. Takže tak. Pak máme otázky ohledně zájmu a sportu. Kolik kilometrů si nejvíc uběhla? Uběhla jsem nejvíc 21, můžete si jít podívat na můj vlog z půlmaratonu. Jaký sport máš nejradši? Ty vado, to je těžký. Asi jako teď jsem nejvíc běhala, ale já miluji chodit do posilovny taky, ale to nevím, jestli se počítá jako sport. Já jsem dělala jako malá balet, který doteď jako miluju, ale už ho bohužel prostě nedělám. Pak jsem hrála badminton, což taky pořád jako hrozně miluju, ale už to bohužel taky moc nedělám. A pak jsem lezla po stěnách, což já jsem potom bohužel měla úraz a tím tak nějak jsem musela skončit, protože jsem začala mít z toho prostě hrozný strach. Asi běhání teďko prostě nejvíc a ta posilka, což je fakt teda strašně basic odpověď. Chtěla bys někdy natočit podcast? Jo, nevím, teď asi ne, teď mi přijde, že nemám zas tak moc co jakoby lidem předat a přijde mi, že to předávám v těch svých videích a už nevím, co dalšího bych jakoby rozebírala. Jakoby upřímně mám co dělat teďko s prací a se social media jako tak, takže podcast teďko rozhodně ne. Máš oblíbenou kapelu nebo zpěváka a oblíbenou písničku? Můj playlist je strašný myšmaš, já tam mám prostě jako šíleně moc různých lidí. Jo? Já neposlouchám úplně hudbu podle jako zpěváka, ale podle playlistu, takže nevím, dám vám screenshot svýho playlistu, můžete mě tam taky začít sledovat. No teďko strašně poslouchám Panic Baby, ale je to hrozně, já vím, to je prostě strašně TikTok odpověď, ale I like her. Ale rozhodně to asi není mé oblíbený, mně se to prostě pořád mění, upřímně, takže tak. Potom máme pár otázek k cestování. Jaké je nejkrásnější místo, který jsi kdy navštívila? Já úplně nevím místo, ale asi město, kde jsem kdy byla, mě strašně líbil Seoul. Vlastně minulý rok my jsme jeli do Šanghaje, Soulu, Tokia a Kyoto. A mně se z toho prostě nejvíc líbil Seoul z nějakého důvodu, prostě strašně nádherný, malebný město, ale pořád je to taky ten jako metropolitní vibe. Já mám tak moc míst, třeba jsme taky jeli na road trip na nejsevernější místo v Evropě a vlastně to byl úplně nádherný takový zase zimní, podzimní vibe. Co se týče tropů, tak zase jsem milovala Thajsko, tam jsme byli několikrát. V Evropě mám asi nejvíc ráda Itálii. Prostě je toho víc. Kam chceš určitě jet v příštích letech? Já chci určitě zase zpátky do Asie, I know, zase strašně basic, všichni to teď dělají, ale konkrétně chci jet do Vietnamu. Chci ho celý procestovat a už jsme to měli v plánu na tenhle ten rok s mým klukem, ale nakonec se dostal na medicínu, takže musíme to bohužel odložit. Strašně mě taky lákají různý tropické destinace, protože ty zase tak procestovaný nemám. Já bych chtěla jet na Havaj a pak taková ta klasika jako Seychely, Maledivy, co ještě, Azory, prostě hrozně moc z těch jakoby mermaid tropical destinations, chápeme se. A pak máme posledních pár otázek, který jsem nevěděla úplně kam zařadit. Jaká je nejvíce red flag vlastnost kluka? Když lže, když je arrogantní, když na tebe není hodnej, prostě když se chová jako tak to je za mě největší red flag. Tvůj guilty pleasure.
Já se miluji koukat na ASMR a miluju to. Prostě s tím nejradši usínám, byly období, kdy jsem prostě s tím usínala každou noc. Když prostě se probudím v noci a nemůžu spát, jdu si to pustit. Miluju ASMR, to je asi můj největší guilty pleasure. Který video na tom kanále máš nejradši a proč? Určitě to bude jeden z mých travel vlogů, jsou to prostě takový jakoby capsule vzpomínky, který můžu prostě kdykoliv navštívit a je to prostě pro mě hrozně hezky a vždycky jsem strašně vděčná, že jsem to prostě natočila. I když vlastně paradoxně to jsou nejméně sledovaný videa na mém kanále, což chápu, protože to je prostě jiný formát, ale pro mě jsou rozhodně nejcennější a mám je nejradši. Takže tak. No a to bylo ode mě všechno. Já vám ještě jednou strašně moc děkuju za všechnu vaši podporu a to, že mě pořád sledujete a dáváte mi ten čas. Pořád tomu nemůžu uvěřit. Pokud mě pořád nesledujete na Instagramu a na TikToku, tak určitě utíkejte, tam postuju mnohem víc častěji. A potom taky určitě se běžte podívat na moje Vinted, kde prodávám hrozně moc oblečení a na můj Pinterest. To je ode mě všechno, mám vás strašně moc ráda a uvidíme se v dalším videu. Bye!